Dobrý den, milí přátelé. Vítám vás u dalšího sledování Hvězdných rad. Tentokrát se zaměříme na období, které je před námi, a to je 25. května až 7. června. Zanedlouho jsou už prázdniny, dovolené, takže se určitě už všichni těšíme, až nás někam pustí za hranice všedních dnů. V pondělí toho 25. a v úterý 26. a 27. května bude procházet Luna svým znamením, což je znamení raka. To je vodní znamení a v této době je důležité vlastně věnovat se rodině, domovu, dětem, rodičům, partnerům, různým úpravám doma a tak dále. Takže věnujeme se domácím pracím, vaření a takovým těm úpravám, všem těm věcem, které vlastně tak zvyšují tu domácí pohodu. V pondělí má svátek Viola, Violeta a Urban. Takovým krásným symbolem tohoto dne je strom. Strom života. To je vlastně symbol regenerace, růstu, takového toho spojení té země a nebe. V úterý má svátek Filip a Filipa. A takovým symbolem je jednorožec a to je to legendární mýtické zvíře, které vlastně předznamenává naši touhu po tom spojení s těmi vyššími světy. Takže my máme vlastně takový dar intuice. Mnozí z nás mají cítí to napojení. A ve středu 27. května má svátek Valdemar, Vadim a Vojslav. A takovým symbolem tohoto dne je jeřáb neboli ibis taky a to je vlastně takový dobrý čas pro rozvoj osobní, rozvoj ve všech oblastech. Taková naše mysl je otevřená, takže se i lépe učíme a informace nám snadněji, prostě si zapamatujeme si snadněji různé informace. A vlastně v této době Luna přibývá a můžu vlastně doporučit takové barvy, které se hodí k tomu vodnímu znamení raka, a to je světle modrá nebo taková ta zjemňující růžová. Z kamenu bych doporučila teda růžový opál nebo překrásnou gem siliku. Z vůní třeba gardény nebo meduňku. A živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A před námi je čtvrtek 28. května. Pátek 29. května, kdy Luna vstoupí do ohnivého znamení lva. A to je vždycky vlastně takový přísun energie. A někteří lidé cítí jako větší touhu někam chodit do společnosti, jsme víc sebevědomí, zvláště zrozenci ve znamení lva jsou takový autoritativní, rádi se předvádějí to, co umějí, jak vypadají, co mají, co si prostě pořídili a tak dále. A je to hodně o těch kontaktech, o sebe, vlastně sebepotvrzování, seznamování a těchto věcech. Takže ve čtvrtek má svátek Vilém, William, Willibald a Liam. Takovým krásným symbolem toho dne je žezlo, ten falický symbol. Je to symbol vlastně yangu, síly, rozhodnutí. Dokážeme dělat jako ty vlastně rozhodnutí v důležitých oblastech našeho života. Takže jestliže chcete něco rozhodovat, tak se zaměřte na období toho čtvrtka. V pátek 29. května má svátek Maximilián, Maxim a Max. A takovým opravdu nádherným symbolem tohoto dne je Fénix. A to je vlastně ta regenerace, to znovuzrození duše i fyzického těla. Takže si můžeme udělat i pátek čas na sebe a někde se trošku usebrat, sklidnit a říct si, co chceme do těch dalších dnů. Končí vlastně měsíc květen a je před námi červen, takže bychom se měli vlastně říci, co chceme ještě v tom červnu vlastně dodělat, udělat před těmi prázdninami, před vlastně tou dovolenou. Z barevného spektra můžu doporučit oranžovou, zelenou a z kamenu určitě krásný karneol nebo chryzokol a z vůní třeba ambru nebo ilang ilang. Takovou kvalitou, živnou kvalitou těchto dnů je ovocně bílkovinná kvalita. A jsme v závěru měsíce května, a to je sobota 30.
a neděle 31. května. Luna se přesune do zemního stabilního znamení Panny a je ve své přibývající fázi před úplňkem. V těchto dnech většinou hledáme takový klid, zázemí, řád v životě a děláme takový prostě pořádek doma. A vlastně můžeme se zbavovat věcí, které nepotřebujeme, takový nějaký větší úklid. Ta duše to chce vyloženě, aby kolem nás byl pořádek. V sobotu má takový svátek, teda Ferdinand a Elma, a takovým negativním symbolem tohoto dne je netopír. Takže pozor na výměnu názorů, hádky, nějaké napětí doma, se sousedy, s rodinou, s partnerem, s dětmi. Raději teda se snažíme vyvarovat nějakých konfrontací. V neděli má svátek Kamila a Nila a takovým překrásným symbolem tohoto dne je fontána. A to je naopak vlastně den, kdyby se nám mělo ve všech oblastech dařit, kdy vyloženě proudí ta pozitivní energie a my jsme otevření všemu novému a chceme v životě prostě dělat změny. A takovou barvou, která se hodí ke znamení Panny, je určitě bílá, třeba v kombinaci s takovou zemní hnědou barvou. Z kamenů můžeme vybrat girasol nebo bronzit a tak zvůní takové ty čisté, květinovo-půdrové vůně. A takovou živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je před námi další týden, a to je pondělí 1.6. a úterý 2.6., kdy vlastně začíná teda měsíc červen a luna je ve své přibývající fázi ve vzdušném znamení vah. A to je takové období, kdy vlastně jsme zase komunikativní, otevření, kreativní, chceme něco vlastně vytvářet, chceme se sdružovat, chceme si povídat s lidmi, toužíme po kráse, harmonii. A v pondělí toho 1.6. je den dětí a zároveň má svátek Laura, Laura a Loreta. A takovým pěkným symbolem tohoto dne je koruna. Takže dokončujeme určité věci, sklidňujeme se a jsme vděční za všechno, co máme v našem životě. Úterý 2.6. má svátek Jarmil a Jaromil a takovým krásným symbolem je srdce. A to je čas na smíření, odpuštění, na lásku. Když je luna ve vahách, tak vlastně jsme pozorní na ledviny a dáváme pozor taky na svůj pitný režim. Z barev můžeme vybrat zelenou, bílou, z kamenů třeba tyrkys, anebo překrásný bílý nefrit a z vůní mokšus nebo květinové jemné vůně. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je tu středa 3. června a čtvrtek 4. června. Luna vstoupí do vodního tajemného znamení štíra, bude ve své přibývající fázi. Ve středu má svátek Tamara, Kevin a Lešek a takovým pěkným symbolem pohybu, změn, růstu je kolo. Takže můžeme vlastně také nahlédnout do svého osudu, podívat se, co je pro nás dobře, kam máme vlastně směřovat, děláme různá rozhodnutí a tak dále. Ve čtvrtek, 4. června, má svátek Dalibor, Saturnin a Tara. A takovým pěkným symbolem je trubka. A to se tvrdí, že se nám otevírá vlastně intuice a třetí oko, a že naše poznání sílí, takže je také dobré nahlížet do našeho osudu. Vždycky, když je luna ve štíru, tak jsme takový vlastně citlivější, zranitelnější a proto se snažíme vědomě napojovat na pozitivní věci, na pozitivní informace a vídat se a povídat si s těmi lidmi, kteří jsou prostě srdeční, dobří a jsou nositeli světla a dobrých informací. A takovou barvou, kterou mohu doporučit, je určitě hnědá. Zajímavá kombinace je s červenou, a z těch vlastně kamenů můžu doporučit jaspis anebo rumělku, a zvůní vanilku nebo čokoládu a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je před námi pátek 5. června a sobota 6. června.
kdy Luna vstoupí do ohnivého znamení Střelce. V pátek má svátek Dobroslav, Dobroslava a Dobruše a je úplněk ve znamení Střelce, který nastává 21 hodin 12 minut. Takže nejen Střelci, ale i my ostatní si můžeme udělat rituál. Zapálíme červenou nebo oranžovou svíci a soustředíme se na naši budoucnost, na to, co v životě chceme změnit, udělat, proměnit, na různé životní plány, jak v pracovní oblasti, tak v osobní oblasti. A plánujeme taky dovolenou, nějaké cesty za poznáním, dobrodružství a tak dále. Takže to je vlastně aktivní znamení Střelec. A takovým symbolem tohoto dne je had, což tedy je symbol negativní, přináší problémy, napětí, zase nějaké možné potíže v mezilidských stazích, takže opatrně našlapujeme a nevyhledáváme opravdu nějaké konflikty, snažíme se prostě tak nějak se uzemnit a být v klidu. V sobotu toho 6. června má svátek Norbert a Norman. A takovým zase krásným symbolem znovuzrození a proměny je motýl. Je to vlastně symbol takové harmonie, touhy po čistotě a takový krásný pozitivní symbol proměny. A takovou vlastně barvou, kterou lze doporučit pro tyto dny, je světle modrá v kombinaci třeba s oranžovou, která nám zase dodá ten oheň, z kamenů třeba akvamarín, anebo ohnivý achát a zvůní třeba santal nebo vetiver a živnou kvalitou těchto dnů je ovocně bílkovinná kvalita. A je tu závěr tohoto týdne a je to neděle 7.6. Luna vstoupí do zemního znamení Kozoroha a bude ve úplňku ve své ubývající fázi. Dneska má svátek Iveta, Slavoj a Slavibar, takže jim popřejeme. A vlastně zaměříme se, v tento den se zaměříme na materiální věci, i na svoje tělo jsme opatrnější, na pohybový aparát, na klouby, kolena a tak dále. Dopřejeme si třeba nějakou koupel, masáž, prostě použijeme třeba měsíčkovou nebo kostivalovou mast na oblasti, které nás bolí. A krásným symbolem tohoto dne je zvon, což je zase taková ženská energie. Takže snažíme se uspořádat věci rodinné, partnerské, rodičovské a tak dále. Krásnou barvou, kterou můžeme doplnit vlastně černou, krásnou barvou je růžová. Takže ta kombinace černá s růžovou je velmi pěkná. Můžeme vybrat vlastně z kamenů růženín anebo duhový obsidián a třeba vlastně z těch vůní aut anebo cedr. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Milí přátelé, přeji vám do nastávajícího období hodně radosti, štěstí, abyste se cítili dobře, aby lidé kolem vás byli spokojení ve vaší společnosti a aby vám šly dobře i věci, které se týkají vlastně vaší práce a tak dále. Tak budu se těšit na příští vysílání a mějte se pěkně. Nashledanou.